Ukážeme si, jak si připravit hovězí svíčkovou metodou sous vide, neboli vařením ve váku. Jedná se samozřejmě o to, že každý, kdo se někdy snaží o to připravit steak a speciálně hovězí svíčkou, tak by si přál, aby byla krásně propečená na celém tom řezu. Tady ta metoda sous vide, to vakuové vaření, to nám k tomu velice dobře pomůže, protože máme celou dobu velice dobře pod kontrolou tu teplotu, vlastně tu cílovou teplotu toho masa uprostřed toho kousku. A já vám teď ukážu, jak na to. Já tady mám krásný střeté svíčkové. Aby se to celé nevařilo moc dlouho, tak já tu svíčkovou rozpulím takhle na půlku a udělám z ní dva takové rovnoměrné válečky, které zabalím do folie. Ještě předtím maso okořením. Je lehce osolím. Dosolit můžeme i potom mořskou solí před podáváním, ale lehce, to bych to vždycky osolil. Přidáme trochu tymiánu. Ten můžeme nechat klidně takhle v celku, jenom přiložíme k masu. Maso zabalíme do té folie, abychom měli takové rovnoměrné kulaté válečky. Zatočíme, vložíme do vakuovacího sáčku a zavakujeme. To samé ještě jednou. Takto připravené maso vložíme do vodní lázně na 55 stupňů. Celý ten princip spočívá v tom, že v podstatě celou dobu to maso připravujeme na teplotu, která je ta cílová teplota na jádře toho masa. A svým způsobem to maso tedy nemůžeme vlastně přepéct nebo převařit. Tady ta teplota je určená pro všechny z nás nebo z vás, kteří máte rádi maso málo propečené. Těch 55 stupňů je takové odleželé rare nebo medium rare. A v případě, že byste měli rádi maso víc propečené, tak pořád můžete používat metodu sous vide, ale samozřejmě musíme nastavit vyšší teplotu. Když budeme chtít mít maso well done, tak se musíme přiblížit až skoro 70 stupňům, aby to maso bylo opravdu propečené. Protože my už po tom vyndání toho masa z té vodní lázně, to maso akorát krátce opečeme na pánvi a bude připravené k servírování. No a teď vám ještě dlužím čas té přípravy. Podle velikosti masa necháváme to maso vařit hodinu 20 až hodinu 30. Čas uplynul, můžeme vyndat maso. Je to mimochodem zhruba tak vysoká teplota, jako teče z běžného vodovodu. V restauračním provozu můžeme to maso schladit v ledové vodě, nechat si ho na servírování později až pro servis, takže to se dá udělat vlastně předtím, než chceme to maso servírovat. Následně můžeme při stejné teplotě to maso regenerovat, teprve potom otvíráme ten sáček a dopékáme buď na grilu, anebo z prutka na pánvi. Takže je to i něco, co nejenom, že zabezpečí vždy stejnou kvalitu a stejnou propečenost toho masa, ale je to něco, co vlastně pomůže i zrychlení servisu, třeba i v profesionální kuchyni, protože prostě jednoduše to maso už potom netrvá tak dlouho, jako kdybychom ho pekli vyloženě z ledničky a opékali celý velký steak. Já to maso teďko vybalím a stranou už si tady budu rozehřívat pánvičku. Ono je dobré to maso trochu osušit, aby až ho dám do té pánve, tak aby tolik neprskalo. Rozehřátá pánev, dám trochu oleje a maso z prutka opeču. Stejně můžeme postupovat i při grilování, takže maso se nemusí dopékat jenom na pánvi, ale může se dopékat samozřejmě i na grilu. Zatáhneme ze všech stran a můžeme servírovat. Tady ta svíčková je trošku světlejší, proto možná nevyniká ta barva toho masa. Ale vidíme dobře, že kromě té velice tenké, zapečené okrajové vrstvy, která vznikla tím zapečením na té pánvi, je to maso rovnoměrně připravené, po celém tom řezu má stejnou barvu a stejný stupeň propečení. Takhle se tedy připravuje hovězí svíčková metodou sous vide. Nemusí to být samozřejmě pouze svíčková, může to být například nějaký nízký roštěnec a nebo jiné kusy nebo jiné druhy masa. Určitě se toho nebojte, vyzkoušejte, budete překvapeni, jak v podstatě jednoduché a bez stresu je připravit si kvalitní steak. Dobrou chuť.